S úvodním bulí mezi hokejisty AZ Havířov a Sally Čumperk v rámci třetího kola první hokejové ligy se v kotli nejvěrnější v havířovské K plus K pneu aréně zvedlo i úvodní divácké choreo. A pak už se dva velcí hokejoví rivalové do sebe fest zakousli. Nejdříve práce pro Lukáše Danečka v brance domácích. Záhy ovšem Vojtěch Tomy způsobil radost na tribunách. 1-0 pro domácí. V 9. minutě šel Šumperský Velecký na trestnou lavici a po 25 vteřinách nekompromisně trestal Jakub Šlahař 2-0 a tento stav i přes šance na obou stranách vydržel do první sirény. Druhá 20-minutovka se odehrávala ve stejném duchu. Draci se snažili skorigovat stav, domácí situaci kontrolovali a ve 32. minutě přidal Mikuláš Rimmel třetí gól. V závěru třetiny bylo rušno na obou stranách. Dva nečekané, mírně řečeno slepené a ušmudlané góly, nejdříve Lukáše Žálčíka na 3-1 a v zápětí po druhé v zápase Vojtěcha Tomyho na 4-1, nestačila zachytit ani kamera, bez ohledu na občasný mlžný opar nad ledem. Za tohoto stavu začala třetí třetina a v šumperské brance Zelenka vystřídal Kouckého. Krátce po jejím začátku hráli draci přesilovku 5-3, těsně před koncem ji dokázali i využít, ale Staněk snížil na 4-2. Poté se několik minut nehrálo, porouchala se totiž dýška na domácí střídačce. Zatímco hráči společně kroužili jako při veřejném bruslení, kuriozní situaci vyřešili nakonec s patřičným nářadím odborníci obou klubů a přivolaný opravář. Po pauze se hrálo rychle a svižně a góly už stříleli jen domácí. Mladý domácí útočník Tomáš Matějek ve 53. minutě upravil do odkryté branky na 5-2. O chvíli později dokonce zvýšil na 6-2, ale gól nebyl uznán pro dosažení bruslí. A tak 6. branky v síti šumperských se domácí dočkali až v 57. minutě, kdy Radim Hás prudkou střelou do šibenice dal výsledku konečnou podobu. Před 2028 diváky, tedy AZ Havířov, Sally Čumperk 6-2. Po třetinách 2-0, 2-1 a 2-0.